Ahoj Kajoc, takhle do cíl lepšího fyzického a psychického zdraví pomocí bojových sportů. Ahoj chlape, na sumo mě nechtěli vzít, protože jsem moc už. Samozřejmě, bráško, hele, ty vole, vy vůbec nevíte, vole. Mě tak mrzí, že jsem to smazal. Já měl kameru a to nebylo úplně jako normální, vole, mít kameru, rozumíš, jako v té době. My jsme totiž točili s kámošima Jackass takový, rozumíš, jsme se, vole, strkali prsty do nosu hodně hluboko a tak, jakože prostě takový challenge. Kalis mi řekl, hej Karle, stoupni si tady na ten kopec, vole, já se rozběhnu a dám ti šlapáka na hrudník a ty poletíš prostě dolů, chápeš, to pak není zhustý a ty seš tlustej, ty hodíš úplně tři kotouly, to bude vypadat nejvíc drsně, to budem slavný, vole. Já říkám, ty pičo, nemůžeš se rozběhnout, rad mi šlapák. Normálně buď v klidu, já se rozběhnu, vole, skočím a dvouma nohama ti dám, vole, šlapáka normálně na břicho, vole, to neucítíš, to ani neucítíš, vole, a spadneš a bude to hustý, ty vole. No, tak, jsme to, tak jsem řekl, že rozhodně to dělat nebudu, vole, takže jsme nic takového nedělali. Takže my jsme jako chtěli být slavný, to už jsem vám povídal, ten, když jsme to točili tohle. Já jsem nikdy nechtěl nic dělat, protože já jsem byl úplně k ničemu a nemohl jsem nic dělat, protože kdybych něco dělal, tak se buď to zničím a hlavně jsem byl tlustej, takže jsem neuměl žádný akrobatický kousky, takže v tom videu, v těch videích moc nejsem, jo, a ty videa už neexistují. No a jak jsme k tomu došli, jak jsme prostě měli kameru na prostě kazety, ty vole, děcka to ani neznáte, rozumíš, ne? No a tu kameru musel jsi pak napojit na komplaň, to nešlo, chů, no prostě valba, nějak jsme to, a víš, jak jsme stříhali videa, normálně jsi měl program Windows Media Player, hovno, Windows, vole, stříhej mě, Windows, vole, Zandej, Windows, ty vole, Edit, vole, Val, ne, Nero, to je co jiného, Movie Maker, sorry, Movie Maker, a tam jsem normálně dal hudbu a klikl jsi, a ti to sestříhá to video podle té hudby, my jsme to udělali úplně nejhůř. My jsme to pak stříhali sami, ale když jsme chtěli udělat jako trailer, tak jsme hochu dali tu hudbu do toho programu, my jsme to podle té hudby. A úplně ta hudba jela tak špatně, že prostě všechny ty nejlepší kousky, které tam byly, tak vždycky přeskočila, přestříhla však. No a já jsem si jednou, jsme jeli s mámou, už nevím kam, nepamatuju si, a jsem byl, jako máma mě se snažila vždycky rozmazlovat, vždycky mě chtěla pořídit všechno, já vím, že jsem měl narozeně nebo něco, a já jsem prostě hrozně už dlouho valil o té kameře, že bych chtěl mít svou vlastní, to měli jenom jední kámoši, my jsme točili furt na jejich kameru, a když nebyli doma, jak jsme nemohli točit, no tak jsme, tak jsem, tyvá, jsem byl youtuber dávno, vole, dávali jsme to na YouTube, a... A čo, no, jsem je vlogoval, hochu, ne. My jsme pak aj vymysleli, že budeme točit hospodu jako seriál v lese u stromu. A že tam budeme povídat si a že jako tam budou štamgasti. A že tam budeme pomlouvat a tak. Víš, vůbec jsme nedomysleli vůbec nic, jenom jsme to vymysleli. Jakože budeme prostě tam něco natáčet. No tak jsem dostal tu kameru a právě jsme točili každou pičovinu a je mě mrzí, že právě já jsem, ty jsi mluvil o těch bojových sportech, vole, já jsem chodil na thaibox, jako hodně jsem chodil na thaibox, to jsem fakt miloval v jednom období ve svém životě. Já jsem fakt chodil pravidelně na trénink, to já jsem úplně miloval, mi to bylo úplně jedno, že jsem tam byl úplně zedřenej, ale fakt jsem svištěl. A pamatuju si, že jsem jednou na trénink vzal kameru a nechal jsem se natočit, ne jako při tréninku a dělali jsme haluze, ale prostě valil jsem na hrušce kulomet, vole, bomby a právě koukal jsem na ty kazety, který mám, asi 4 jsem měl ve sklepě a nebylo tam vůbec nic a fakt mě to jako sere, že jsem to prostě neschoval, tyvo, nebo že to někde není, že jsem to někam neuploadl v té době, nebo víš, nepřemýšlel jsem nad tím, tyvo, že jsem to někam měl schovat, no. Ano, pak jsem si dal mlíko a posral jsem se, protože jsem myslel, že když si dám mlíko a půjdu na trénink, tak mě budou růst svaly, prostě. Nevysvětlím ti to, bylo mi, já nevím, 16, 17, tak jsem si prostě koupil, šli jsme na trénink a jsem si v Albertu koupil mlíko, protože jsem měl hlad, tak na svačinu jsem si koupil mlíko a ještě něco. Jak jsme trénovali, tak jsem šel zpátky a sral jsem potom pod mostem, ty vole, v zimě, málem jsem si posral zimní bundu a vytíral jsem si prdel kapesníkem. A myslel jsem jako, že mě to nabuší nebo něco. Ale myslím si, že jsem na tom byl dobře, ty vole, fyzicky, že kdybych to našel, což nenajdu, už to už neexistuje, to mě fakt mrzí, takže že valba, no. No, každopádně jsem nikdy nešel na sparring, jo, ty vole, sparingy bývaly v pátek a já jsem nebyl schopnej si dát do huby chránič, víš co, to jen tak ti řekl, že jsi na to ptal, já jsem nebyl schopnej si to dát do huby, já jsem odmala, když mi někdo něco strkal do huby, kromě jídla, tak jsem se zezvracel málem, jo. Doktorka vždycky přišla, dobrý den, tak uděláme a já, a, oba.
Říkám bez tyčky, bez tyčky. Vždycky jsem přišel k doktorovi, jak jsem říkal bez tyčky, bez tyčky. Hele, kdyby mi tam dávala vídeňský párek, tak je mi to úplně jedno, jo. Ale prostě když mi tam dávala tu tyčku, tak mi bylo prostě na grcku. A já jsem si prostě nemohl zvyknout na ty... Takže já jsem měl hardcore Thai box mod, prostě jsem chodil bez chráničů, ale já jsem nechodil na ty sparingy. A jeden pátek nebo tři pátky byly sparingy, já jsem tam šel a vždy jsem šel prostě do toho ringu s trenérem a to fakt musím vám popsat ten pocit znova, i když už jste někteří slyšeli, tak on prostě stál proti mně a říká, tak pojď Sefo. My říkali Sefo, to je nějaký Ray Sefo, já nevím, proč mi tak říkal, ty vole. Asi nějaký větší nebo něco, prostě mi říkali Sefo. A tak pojď, tak pojď. A říká, a teď jsem jako proti němu stál. A už jsem třeba chodil půl roku na Thai box, nebo jako věděl jsem už jako, víš co, okopávání, každý trénink a všechno, jako trénování mě hrozně bavilo. A jednou jsem stál proti němu. A viděl jsem, jak se mu leskne hlava takhle potem a on stojí a tak pojď. A já říkám, co jako je? Tu mám jako teď doma já bomby, já jsem vůbec nechápal, co mám dělat. Já jsem prostě stál. Říkám, tyjo, co mám jako dělat, to mám mají trefit a najednou jako co, nebo já nevím. A mě nenapadlo nic lepšího, než mu dát takhle na čelo. A to místo toho, abych mu prostě dal hák z boku nebo něco, tak jsem mu prostě takhle dal na čelo. Prostě do toho nejtvrdšího místa, nebo já nevím, ochu, jestli to dobře pamatuju. Pamatuju si prostě vzpomínkou jeho velkého čelo prostě. A do dvou sekund, nebo já nevím, prostě jsem nějak nepobral čas. Do pár sekund jsem dostal tak tři granáty, najednou jsem byl, vole, v rohu ringu, dostal jsem koleno. Já říkám, počkej, to je valba. Tak jsem to zvýrušil a šel jsem pryč, šel jsem mají trénovat, řekl jsem, že tohle nedávám, tě baví ten trénink a všechno, ale to mlácení jsem prostě nedokázal vůbec, vole, rychlostně a všelijak jako vůbec pobrat, ty vole. Takže... jsem mu prostě střelil na čelo a pak jsem dostal střelbu jak prase, že jsem vůbec nevěděl, z jaký strany ochu to přilítává, takže... Ale musím říct, že ty tréninky byly fakt super a strašně mi to bavilo. Mě líbila se mi i ta komunita tam, fakt jsem se tam cítil dobře, věděli, že jsem tlouštík, ale znali mě tam, že se snažím, věděli, že makám, fakt jako, tjo, fakt dobrý, tjo, sere mě. No dostal jsem pak nový počítač, no. A vyšlo crisis, takže jsem měl trošku krizi, no. Bylo to jako super období, tyba, pamatuju si to, že mě to bavilo, no. Škoda toho videa, to bych jsme se nasmáli, když jsme se podívali, hoši, to bych, ty vole, to bych chtěl vidět, škoda, no. Prostě to ani nebyli, jsem měl za mobil v té době, ty vole, že nemám žádný fotky, víš, nic, ty vole, to mě prcá trošku. Ray Sefo, 120 kilo, super těžká váha, aha, už to chápu. Už to chápu, no. No, takže to jen tak k tomu sportu. No, takže ping-pong, vole, kolem ping-pongu byla obrovská komunita na základní škole, jako by the way, jo. Jako fakt, ty vole, obrovská komunita. Tam prostě to byl nějaký, já nevím, základní sport, který vždycky představili těm žákům a v jednu chvíli se to tam strašně rozrostlo na základce. Fakt strašně, všichni vole valili ping-pong. A když jsem poprvé šel na trénink, nevím, jak jsme se tam dostali, asi si nám ve družině řekli, v družině, jestli chceme hrát ping-pong nebo něco, a prostě většina tam šla, fakt nejvíc jí tam šlo, byli z toho největší, jo, to je válio, přesně jsem chtěl říct, tak jako byl fakt úplně jako hype kolem toho. Pamatuju si teda svůj první jako svoje zasvěcení do ping-pongu, tak jsem přišel a opět to bylo na základní škole na kopcích dole v takovým krytu, já nevím, jestli tam je nějaký kryt protiatomový, prostě úplně dole ve sklepě, víš co? A byla tam taková zvláštní vůně a neumím to popsat a myslím, že jsem tam byl asi před 7 lety, ty vole, a furt to vonělo stejně, no prostě taková zvláštní prostě vůně. A prostě bylo to, víš co, ty stoly, byly tam takový síťky prostě na zakrytí, aby si neházel míček někomu jinému tam, jako nespocená, právě taková jako dobrá. No, každopádně, vole, jsem přišel ke zdi a tam bylo prostě, byl tvrdý karton, ty vole, kde byla nakreslená taková virtuální realita pingpongová, rozumíš? A bylo tam nakreslená jako síťka. Ona, tak pojď Karle, tak a teď tady takhle a vždycky na tu síťku míř, já jsem držel tu pálku, vole, jak poprvý, když hraš sushi, pičo. Tak jsem se snažil vždycky na tu síťku, jako víš, že jsi spinkal sám se sebou, vozeď, víš, že jsi jako se snažil držet nějak tu pálku a snažil se to vychytat. No a prostě jsme se do toho sekli, ty vole, trénovali jsme furt, chodili jsme, kdy jsme mohli, ty vole, najednou prostě škola musela zařídit, protože to všichni úplně milovali, tak škola zařídila normálně stoly na chodbě, na každý chodbě, no na každý,
na naší chodbě byl pingpongový stůl, aby jsme mohli hrát i o přestávkách, což asi nebyla úplně nejlepší volba, protože tam hrál každý s čímkoliv, co se dalo. Místo pálek byly učebnice, pantofle, vyrobený pálky, houba vole na tabuli. Myslím si, že dokonce někdo přišel i s půlkou tabule, aby si, nevím jak to zvládl, ale aby si pinkl, ty vole. Ze židlí samozřejmě se hrálo. A ty vole, nechci lhát ještě s čím vším, prostě úplně všechno. Kreativita level 9000, prostě úplně jedno, vole. Prostě něco znašel na zemi, mohl s tím zrát ping-pong, je to úplně jedno. Dveře, vole, smohl do nýskyně, z hajzlu, ty vole. Se svačinou, s chlebem, s rohlíkem, s lopatou, ty vole, když měl práce venku. No. S mobilem jsme hrát nemohli, v té době jsme neměli žádný smartfony, aby to šlo, ale hráli jsme s mobilem, to máš pravdu, s malým Siemensem, ty vole, a to bylo jako hard mode level. Každopádně zhrál, čím to šlo. Pamatuju si taky, že si jednou týpek rozbil celý obočí, a to nevím, jestli hrál, ty vole, vrtačkou nebo něčím, to už si nepamatuju. Každopádně jsme hráli kolotoč, jo, obíhanou prostě, kde bylo o přestávce třeba 30, vole, jebnutých lidí u stolu a prostě nejdýl se to hrálo, vole, stál to úplně za hovno. Tom, že tam bylo strašně lidí, víš co, přestávce kolem toho stolu a nemohl si jen tak zapinkat. A my už jsme byli takový jako fotovkách, ne profíci, tyjo, ale už jsme jezdili třeba, jezdili jsme prostě na turnaje, pamatuju si tu atmosféru, když jsme jeli, já jsem byl i dokonce v Praze na mistrovství České republiky, si pamatuju, nebo na něčem takovým. Nebo co, něco bylo v Praze, nevím, jestli mistrovství České republiky, nebo kraj, nebo já nevím, fakt nechci lhát, vole, vůbec nevím, bylo to velký, že to bylo prostě velký, že se tam prostě stála řada až ven na nějaký registrace, ty vole, já jsem vůbec nevěděl, co se děje, rozumíš, mamka mě zabalila chleba s řízkem, dala mě do batohu pitíčko, náhradní trenky, spali jsme někde v tělocvičně, já jsem neznal skoro ty kluky, se kterými jsme jeli, oni se tak bavili mezi sebou, já si pamatuju, jak jsem úplně vyděšený, vole, co se děje. Ty nějaká registrace, teď někde jsem musel nechat boty, teď tohle, ty vole, teď já jsem si někde zrovna, jsem odehrál zápas a já jsem nevěděl, jak to funguje tady na těch velkých válech, jsem zbavil tu halus. A teď já jsem šel si dát řízek, rozumíš, šel jsem se prostě nasvačit nebo něco, vole, nepamatuju si to přesně. A najednou někdo, Karle, kde seš? Ty máš, vole, dávno už počítat tamhle na osmičce, ty vole. Já říkám, cože, co mám dělat, ty vole? Jako musíš, normálně počítáš, normálně, ty vole, tady jenom nehraješ, ty vole. Tady normálně jako musíš počítat lidem, ty vole, jak hrajou, ne? Já jsem vlastně nevěděl, že se to dělá, ne? Tak jsem pak, ty vole, tam seděl a počítal jsem jim to, vole. Tak to byl takový zážitek, pak si pamatuju jenom střih, jak jsme v nějakém obchodu v Praze a koupil jsem si balíček cigaret žvejkačkovej. Byl jsem naprosto fascinovaný z toho, jo, bavil jsem se tam s jednou holkou vlastně, ta uměla hafo ping-pong. Jo, takže se mnou tak nějak bavili. Pak jsme nějak přespali, to si vůbec nepamatuju, že já bych někde, ty vole, v tom věku šel spát někam do tělocvičny, nevím, ty vole, nevím, nějak si to nedovedu představit. Nepamatuju si to. Nikdy jsem nevyhrál medaily, moji kámoši, ty vole, měli medaile a pořád něco, já jsem vždycky byl ve finále, nebo hovno, ve finále to bych měl medaily, v nějakým semi, úplně něco, kde nemáš medaily, čtvrtý, pátý místo. Já jsem vždycky chytl rapla, hochu, já jsem nervák prostě. S čím jsem byl známý, co vám může potvrdit i třeba Kali svoje nebo tak, tak já jsem byl známý tím, že mám silný podání, já jsem hodně jako, vole, jel na podání. Já jsem prostě uměl backendem rozjet prostě ten míček tak mocně, že to jako málo kdo vybral. Ale pak už se to samozřejmě vybíralo, ale podání bylo prostě jako moje silná stránka, ale kolikrát jsem už pak ve vsteku to podání hodil za stůl a nejvíckrát nasranej jsem byl. Nejvíckrát jsem byl nasranej. A každopádně se to bylo velký, jsem pamatuju svůj první turnaj, kdy jsem prostě rozšlápl míček a já jsem byl úplně v piči, já jsem chtěl, komu to mám říct, ty vole, rozumíš, prostě, já jsem chtěl na machra, prostě, protože jsem to viděl, vole, to jsem taky říkal, já jsem prostě viděl, že když jim spadne míček a on jako hopsá, ten míček na zemi, tak prostě uděláš nohou, že ho jako zdupneš a jenom ho jako odrazíš a on zase vyskočí. Tak jsem jako šel, že to zandám taky hustě, prostě jsem na něj šlápl, vole, rozšlápl jsem ho na sraní. Tak jsem, vole, opocenej, vole, nevěděl, co mám říct, vole, jak se mám otočit, že jsem ho rošláp, ty vole, přitom prostě tam 400 míčků, vole, nebo něco, víš co, v piči z toho, že jsem něco udělal. No, každopádně, ping-pong, super, mám to v sobě pořád, ty vole, a rád si sem tam pinknu, mám i pálku, už si jsme ani i z Janí v Praze, jsem učil si zahrát a dobře jsme si zapinkali, je to super, ty vole, baví mě to, jako mám to rád. Jako už je to ve mně, jako navždycky si myslím, vždycky si rád pinknu pinec, jako. Nahlásil jsem to příslušné dozorující osobě, která řekla, támhle si vem jinej, a já jsem se málem pochcel. takže jako největší sporty mýho života byly thai box, stolní tenis, no, jako víc asi nic, jako no.
ale ani florbal ve škole, tak to jako, i když jsem byl aktivní tlustoprd, jako musím říct, že hele, po škole byli takový tlustoprdi, který svištěli, tyhle, my jsme svištěli, víš co, na základce byl tlustoprd, a ne až takhle morbidně, jak jsem dneska, jo, ale byl tlustoprd, ale svištěl, jako snažil se svištět, rozhodně se nebyl jako nějaký, který by běhal jako kilometrovku na rychlost a tak, ale jako svištěl, byl takový čmeláček, víš, snažil se prostě, jako je hybací tlustoprd, čtyřkolka taková, vole, hamr, vole. Ale florbal mě nikdy nebral, vím, že florbal hrozně valil na základce, ty vole, pamatuju si ty florbalky, jo. Někteří, co chodili na florbal, tak měli úplně, vole, high-end florbalky, víš co. A my jsme v tělocvičně měli takový ty klasický, vole, jako černou holi, prostě, úplně zlomenou, vole, úplně rov, nebo nějaký šrot, byli jsme spokojení, no. Takže pak byl ještě na chodbě samozřejmě fotbálky s čímkoliv, opět zase branka z pantoflí nebo z papučí a udělaný balónek ze starý izolepy, vole, zlupený k sobě s papírem. A to jsem taky moc nevalil, to jsem valil jenom tak, že jsem si lehl do branky, to mě každopádně každý chtěl, no. Jako měli byste na té škole, na základce hlavně, hele, střední jsem úplně vypustil, to mám v hlavě úplně jako, že jsem to nesnášel, střední školu celkově jako. A na té základce jako ta komunita, jakože prostě choďte na nějaký sport, pokud jste na základce, ty vole. Jako chápu, že teď je radši e-sport, rozumím, ale vzpomínám na to doteď, ty vole, vzpomínám na to doteď, takže zandejte.